Takže zde máme video, jak vyčistit filtrační čerpadlo. Takže povolíme křížový šroubek z jedné strany, tak samo i z druhé strany. Tím ho dostaneme z šachty. Ano, přesně tak. A teďkom zde kolem obvodu povolíme všechny šrouby. Tak, po povolení všech šroubů okolo čerpadlo takhle rozděláme. Zde vyplachneme celý vnitřek, samozřejmě vytáhneme koš, rozděláme, všechno se musí důkladně vyčistit. A zde na čerpadle tak se sundá tento kryt s gumičkou. A zde se musí důkladně vyčistit, zde bývají nečistoty, které tady drhnou a potom samozřejmě to čerpadlo nejde spustit. Jo. Další z věcí je, že pokud čerpadlo se vám zasekávalo, tak teďkom ho vzít, připnout ho do elektřiny a čerpadlo se musí volně rozjet. Jo. Pokud by nejelo, tak potom by byl problém v rozběhovém kondenzatoru. Pokud takhle čerpadlo volně běží, tak bylo jenom prostě problém, kde byly nečistoty v čerpadle. Jo? Jinak stačí čerpadlo zde roztočit, jo? Aby se rozjelo na ten první rozjezd a mělo by vše fungovat.